2 nejvíc benzínové parfémy, které jsem zatím zkoušela. Ten je pro opravdové šílence a druhý je takový beginner friendly. Takže jako první vám ukážu ten, který je takový beginner friendly. Dark Dreams od Ephemeral Dyadic. A toho už mám jenom tolik, které funguje teď v létě. A musím říct, že on je takový fakt příjemný, protože ten benzín tam je, ale takový ten benzín, který třeba cítíte v garáži nebo na parkovišti, že tam bylo nějaké auto, ale už není. A k tomu všemu tady máme ještě nějaký citronek, je to takové svěží a docela sladké, musím říct. Ale ten druhý, oh my god. Varštát, takže dílna od Jakuba Pětrinky, JMP Artisan. Tohle i pro mě je moc, jo. Tohle voní jak stará dílna, ve které se dělalo všechno. Všechno to, co v té dílně je špinavé, jak mazivo, jak motorový olej, jak benzín, který je všude kolem, ale to, co tam cítím já, i taková ta elektřina prostě, když tam něco v té dílně děláte, takhle prostě voní elektřina s benzínem. Benzínová elektřina nebo elektřinový benzín. Si nedokážu představit, že bude existovat situace, ve které bych ten parfém mohla na sebe dát maximálně na sráz nějakých motorkářů. A to bych musela být motorkář. Musím říct, že občas si potřebuju k tomu čichnout. Ono to je tak neskutečně realistické, že až pěkné. Fakt pěkné. Ale je to jedna z těch vůní, kterou nepotřebujete proto, abyste ji používali a abyste dostávali komplimenty, ale kvůli tomu, že vzbuzuje ve vás nějaké pocity, emoce a tohle je krásné. No, tak napište mi, jestli taky máte nějaké takové divné parfémy.